Město Lovosice přišlo se zajímavou letní novinkou pro své občany. Vytvořilo veřejná grilovací místa, kde se mohou lidé scházet a připravit si nějaké grilované pochoutky. V lesoparku Osmička už je lidé začali používat. V současné době jsou zatím na zkoušku v Lovosicích umístěny 3 grilovací místa, z toho 2 jsou tady na Osmice a 1 je ve Čtvrtinové Klapí na bývalé Vápence, vlastně také jedno z těch míst pro setkávání občanů. Rozhodli jsme se právě z toho důvodu, že ne všichni občané mohou využívat vlastní zahrádky vlastního rodinného domu a toto místo je právě určené k tomu, když někdo žije v paneláku a měl by chuť si ugrilovat, no se sejít s přáteli, tak z tohoto důvodu jsme to vlastně nakoupili a uvidíme, jestli bude zájem do budoucna, nebudeme se vůbec bránit rozšíření těchto míst. Grilování uprostřed města se ale samozřejmě neobejde bez jasně daných pravidel. Pořádek a bezpečnost jsou na prvním místě. Já věřím, že se to občané ti, co to využívají, že se to naučí. Měl by tady být umístěn vlastně provozní řád, který věřím, že budou návštěvníci dodržovat.